Tady promítám desetidílnej internetový sitcom Dámy nedámy, který od počátku je koncipovaný tak, že se tam řeší takový jako v úzovkách uchylárny a mluví se tam vulgárně až prostě, takže jsme věděli, že s tím do žádné televize ani nemá cenu chodit a bylo to cíleně dělaný na internet. Což třeba je případ vlastně té zpřátelné partie, co dělá kancelář Blaník. Tam to bylo taky od začátku jasný, že ani Česká televize nebude mít koule na to něco takového vysílat. Myslím si, že to má velkou budoucnost a že sice to nebude asi pro ty velkolepý projekty, který dělá třeba HBO nebo jiný cizí televize, ale pro všechno takového jako mimo ten mainstream, tak ten internet je naprosto ideální a strašně teda tomu fandím a doufám, že se nepodaří prosadit nějaký různý ty omezení a tak. Co se týče toho ústupu, já nevím, klasického materiálu a nástupu té digitalizace, tak v zásadě mám takovou nostalgii samozřejmě velkou vůči tomu, protože vůči těm starým časům, protože jsem to ještě zažil v té vlastně poslední vlně a ještě asi první dva filmy jsme stříhali na stole a dokonce pouta byly ještě točený na materiál. Ale asi není vyhnutí, asi s těma digitálníma kamerama i s tou postprodukcí se dají dělat tak strašně zajímavé věci, že a vlastně velmi úsporně de facto, že tomu taky věštím velkou budoucnost, akorát je blbý, když někdo neodhadne míru a jako hodně to přežene, jo, což například může být patrný třeba u nějakých 3D filmů nebo tak, že těch efektů je tam pak až moc, takže mi přijde, že pracovat s těma novýma prostředkama, ale tak jako tak trošku postaru, že to je asi ten jako správný kompromis.